Krásný den, je 25. března a já jsem přišel, nebo lépe přijel ke svému kamarádovi do zahradnictví, který pěstuje bylinky. Tak vás provedu skleníkem a všecko vám ukážu. Je to tady nádherný, to je zahradnický nebe. Určitě se vám to bude také líbit, jak to tady má všecko připravené. Tady na tomto stole je rýmovník a migrénovník. Takhle je to všecko v devítkách květináčkách. Každá rostlinka má jmenovku, další stůl, tymián. Tady má lepový desky a chytá tam nějaké ty smutnice, sem tam se nějaká smutnice objeví. Tady je tymián, zlatý lemon, je to tak dožluta. A všechny ty jmenovky, které mají červený vrch, tak ty rostliny jsou mrazuvzdorné. Oregano řecké, saturajka horská, estragon, majoránka vytrvalá, kari. A to už má žlutou barvu nahoře. Specializuje se pouze na bylinky. Třezalka tečkovaná, mateřidouška citronová a pak jenom mateřidouška. Tu mám doma taky, to je taková zakrslá úplně, krásně se poléhavá. Tady je rebarbora, vrbovka malokvětá, líbeček, olivová nať. Jsou to ještě takový miminka, musí to narost. Izop. Tak, dostal jsem se až na konec. Tady je rozmarín a ten je venkovní a ten vydrží až minus 10 stupňů. Takže si ho budu brát a začnu ho dělat, protože ho doma nemám. Tak vyjdu ven, budu přecházet do dalšího foliáku. Medvědí česnek. No a tady jsem se dostal do dalšího foliáku a je tady plno stolu a plno bylínek, takže já přijedu a nakoupím si a dovezu si do Boskovic bylínky, no a budu nabízet potom na všechno možný. Tady je petržel kadeřavá, špenát je tady a i špenát novozélandský, no to jim se. Ten je úplně fantastické, to je bomba. Ten narůstá hodně a má málo kyseliny močové, takže je to taková bezvadná potravina. Bazálka, pak je bazálka velkolistá, kopr, pelíněk, meduňka. Stále pokračuji. Jínská, petrželistová. Tak a já to tak trošku zrychlím. Rozmaríny, krásně napěstovaný. A tak teď ještě takový pohled. Tamhle vzadu se pohybuje pan majitel a říká, že nechce být na obrázku, ale já si ho tam taky dám. Tady je ten rozmarin vytrvalý, venkovní, takže si ho taky nakoupím a budu prodávat. A tak se zase vrátím zpátky na druhou stranu. Má ta peprná, má ta japonská, má ta citronová, má ta jahodová, má ta pomeranč, majoránka vytrvalá, astécký cukr, stévie. A skončili jsme u kočičí trávy. Tak, to je něco pro vaše miláčky. No, tak a ještě poslední záběr. A tady má takový svoje kamarády dva. Takže to je všechno z tohoto zahradnictví. Nakoupím bylinky a budu je mít doma připravený taky v Boskovicích. Tak to je všechno. A v Boskovicích nashledanou.